No tak zaber, výherce už čeká, to se neudělá samo. Co tam sakra děláš? Uf, dobrý, není prasklý. Ty nepřeháníš to s tím kofeinem trochu? Jak nepřeháním? Flanker je rangerem měsíce už 12 let po sobě. Teď nás od sebe dělí jenom dva parouši. Jestli to tenhle měsíc nezvládnu, tak už se fakt zblázním. A nenapadlo tě si radši zajít do fitka a udělat něco pro sebe, než se tady ládovat tím kofeinem? Ne? Fitko snad někdy někomu pomohlo? Dobrý ráno, spolek, tak jsem si krásně zacvičil, pozvedal jsem nějaké činky a skutí do práce. Vidíš. Stejně jsem slyšel, že to fitko je nezdravý. No jo, můžeš tam dostat nemoce, plíseň nebo smrdí to tam. Ano. A když se to stalo? Dobře. Za chvilku jsme tam, díky. Tak co? Bude akce, bude nějaká akce. Máme případ. Nějaký truba nám ukradl dodávku s výherním počítačem Boost My PC11, takže jdeme to vyřešit. To je strašný, co se dneska děje. Já jsem říkala, že to máme víc zabezpečit a dát na to takový ty pípáky, jako mají v obchodech. Ty totiž nepřechytračíš. Stalo se na 35. a my to půjdeme s mentem omrknout. Takže jdeme do akce? Jdeme! A tebe, Vicky, poprosím, přivez výherce, udělej si nějaký ty rozhovory, vsaď ho, dej mu kafíčko a my se tím s mentem ten počítač najdeme. Jo, jasně. A kdož to teda vyhrál? No, vyhrál to, já to radši napíšu, ať to nezapomeneš. What's up, CD? Vypadáš, jako kdyby si právě vypadl z míchačky. Co se tady stalo? Přepadl nás kolem 5. ráno, sám jsem to nakládal, dostal jsem tečku do hlavy. Tak se jdeme podívat po nějakých stopách? Nemusíte, našel jsem tohle, Flanker už asi bude vědět. JB. JB? Kde je JB? To je ten, co natáčí videa pro Asus a konkrétně to ten díl Boost My PC. On si vždycky myslel, že nevyhrál ten správnej a že využije ten počítač líp než ostatní. To jsem si myslel. Mě vždycky přišel podezřelej. Flankre, víš, kde ho máš hledat? Tak vyražte, jak výherce nečeká. Ok, jdeme. A kdože to vlastně vyhrál? Tak nám prosím řekni, jak se jmenuješ. Martin Janeš. Dobře, to sedí. Kolik ti je let? Je mi 22 let. A co studuješ? Studuju na právnické fakultě, tady v Praze. A nějaké tvoje koníčky, zájmy? Sport. Nové technologie, mobily, filmy, dobré knížky. Co to je zač? Asistenti. Velmi nebezpeční zabijáci. A kde je JB? Nevím, ale asi někde dál. Vím, že už dlouho chceš být ranger měsíce. A chtěla ti jsou tvoji. To myslíš vážně? Fakt? Gratuluj k miliontinám. Co tady chceš, YouTube? Přišel jsem si pro pár hlav. We'll be right back.
někde tady. Je konec. Ten PC patří pravoplatnému výherci. Vylez. Vida. Snad to není samotný flanker PC Ranger. Dobře, tak ty jsi tady teda přijel pro tenhle gír. Jak se ti líbí? Je to perfektní, je to super. A co jsem měl zatím možnost to vidět, tak stejně jako Alexovi v 10. díle Boost My PC se mi nejvíc líbí ty sluchátka. Takže asi tak. Dobře, takže v tom případě ti gratuluju, protože jsi momentálně vyhrál Boost My PC 11. Cože? No, vyhrál si celý Boost My PC. Cože? Gratuluju. Je to tvoje. Počkej, děláte si to, že ne, je to tvoje. Ten samotná case je od InVin, je to InVin 300, která je kombinace plechu s temperovaným sklem. Má vlastně i přední USB 3, 3.1, plus tohoto podsvícení, které je v RGB režimu, ale to je udělaný speciálně jenom na tento kus, to dělal Case Modder. Potom vlastně tady máš i programovatelný RGB podsvícení s 3D tiskem, který podporuje vlastně Asus. A když se podíváme na samotnou casingu dovnitř, tak zdroj je taky od InVinu, je to C900, ta je schovaná v druhé části vlastně té casiny. Je to certifikace 80 plus Platinum. Potom přijdeme na základní desku, ta je Maximus 9 Code, je to vlastně ROG deska, čili herní série, overclockerská série, nadšenecká série obecně, plná digitálního napájení, audio zvuku Supreme FX 1220 s možností zase podsvícení X komponent vevnitř, Aura RGB se to jmenuje, Aura Synchronization, potom samotné ladění do jedné barvičky. Co bych řekl ještě k desce, má i přední USB 3.1, přijdeme ovšem dál a podíváme se na ten procesor, který je chlazený vodním blokem EK Waterblox, to je Intel Core i7 7700K. Já jsem ti ho naladil takto stabilně na 4,7 GHz pro AVX zátěž, to si myslím je velice solidní. Dodnes to jedná vlastně stále o takový, řekněme, nejlepší procesor na vyloženě hry, ale neúrazí v žádném případě ani při nějakém encodingu, zpracování videa, střihu, 3D renderingu a tak dále. Máš tam celkem 32 GB paměti Trident Z RGB od G-Skill. Ty běží na frekvenci 3000 MHz, můžeme přijít už na grafickou kartu a to je unikátní. Je to jediný kus na světě, je to Strix GTX 1080 Ti OC edice a samotný EK Waterblox na něj udělal na tomto kusu vodní chlazení jako první na světě. Takže je to taková i sběratelská edice a na základě toho pak se prodávají už jednotlivé ty bloky pro tu grafickou kartu. Ta samotná karta má 11 GB paměti, což je více než dost na všechny hry. Má 384-bitovou sběrnici, vysoce taktovaný paměti na 11100, i samotný jádro je vysoce přetaktovaný. Když ještě to vezmu komplet, tak vidíš, že to vodní chlazení chladí procesor, grafickou kartu, to celý od EK Waterblox, včetně chytinek, hadic, radiátorů, expanzní nádoby, pumpy, samotný tyhle ty ventilátorky jsou taky InVin. Ty mají regulovatelné podsvícení a my se ještě podíváme na komponenty, které nejsou na první pohled vidět. A to je SSDčko od Intelu, je tam 750 série podporou NVMe protokolu, jinak řečeno ultrarychlej disk, rychlejší než běžný SSDčka. Pak tam máš 10TB Seagate Barracuda Pro, to si myslím jako úložiště geniální. 5 let záruky ještě navíc má standardně, což je taky super. Potom už můžeme přijít i tadyhle na tohoto Wi-Fi zařízení, které je dvoupásmové, je to PCIe AC88. A samotná kartička, která vlastně generuje nebo přijímá ten Wi-Fi kód, taky do PC Expressu, je chlazená pasivně, protože vlastně i když jsou velké přenosy rychlosti, tak se to víc zahřívá a ten pas je schopen uchladit. No a nakonec krásný příherní monitory PG258Q, podporují G-Sync, mají brutální umývací frekvenci 240 Hz, tenký rámečky, takže se právě hodí takhle na to zapojení tři vedle sebe. A tomu se říká Nvidia Surround, když je to zapojený s Nvidia. Vlastně dneska ty monitory děláme jako za Asus šetrný na oči, takže tam jsou různé profily, které se jmenují Blue Light Filter. Samotný monitory mají i podsvícení,
výměny rámečky, takže se tam může dát pak nějaký vlastní logo. Když přijdeme k hernímu příslušku, to ROG Claymore klávesnice, mechanická, odnímatelná vlastně numerická část, kterou se může dát pak případně i na levou stranu. Myška ROG Gladius 2, také s podsvícením, ideálně na FPS, odnímatelný kabel, ohromná podložka ROG Sheet, takže tam můžeš nic na to nebude klouzat a prostoru na tu myšku tam je více než dost. Dále vlastně tady máme ty herní sluchátka ROG Centurion, zároveň tu je takováhle audio stanice, kde si volíš různý režimy hraní, ozvučení, virtuální 7.1 zvuk. Toto dokonce má sobě integrovaný mikrofon, stejně tak sluchátka s možností potlačení okolního jako šumu. Potom klasika Windows 10 Home Edition a všude nanesená tahleta výkonná, výborná pasta Thermal Grizzly Hydronaut, což je vlastně řekněme nejlepší teplovodivá pasta, která se používá pod procesory a pod grafické karty. Mm-hmm. Aby to všechno bylo ještě chladnější. Říkám, že to je naprosto geniální. Strašně se mi líbí tady to okno dovnitř na ty komponenty, ale jsem úplně unešený těma třeba monitorama, protože to je úplně... A vejde se ti do domu. To je právě ten problém, zatím ne, ale budu s tím asi muset něco udělat. Budeš kupovat stůl, budu to muset. Se vám vyplatí. Budu muset. Tak ono asi většinou každý říká, že to nečekal, ale teďko můžu říct, že já jsem to fakt vůbec nečekal. Ještě díky tomu pranku, který jste na mě uhráli všichni tady kolem. Rád bych poděkoval jak Honzovi Voleníčkovi, který s náma všechno točil a staral se vlastně o tu technickou stránku. A taky holkám, který s náma sehráli ty scénky v tom druhém videu. Stejně tak jako mojí přítelkyni, která se účastnila už i toho prvního minulý ročníku. Konečně je tu ta chvíle. Stal jsem se rangerem měsíce. Gratulace. A takhle to už zůstane. Tak to ani náhodou.